11. ročník festivalu zamířil na východ od ráje, kde se skrývá polovina naší duše. Hledali jsme proto společné kořeny slovanského natyrelu. Národ, který dal světu Puškina, Dostojevského, Tolstého, Čechova, Čajkovského, Musorgského, Jesenina, Eisensteina, jistě stojí za hlubší studium a respekt. Opravdu legendárním happeningovým počinem se stal útok na Zimní palác, kterého se v režii příležitostného divadelního souboru pod vedením revolučního výboru Jurie Sjostronkoviče a Alexeje Koudelinoviče zúčastnilo také aktivně několik desítek revolučně naladěných Opavanů. Při obléhání Zimního paláce nechyběla tradiční ruská kuchyně, boršč a sušené ryby. A revoluční masy potom skvěle rozespíval známý britský dirigent Bob Chilcott slavnou Kalinkou.
Samozřejmě nemohla chybět ruská vodka, aby pak ve finále mohlo dojít i k jemným korekcím všeobecně známé historie. A teďka souboj mezi carem a Leninem. Kde jsou pistole? No a Lenin vypadá jak Claudia Schiffer.